Svítíme. Takže hoši, světlice! Ready? Takže... Ty vole, vy to zapalujete až... Smysl, ty vole. Vyměň to! Pojď! Palíme! Ale co Spider? Spider, ty vole! Máchaj, vidíte! Neboj! Dobrý, cílí sloní, ne? Určitě ten byl moc krátký, ten nám nebo to selhalo. Je to taky přímo krátký, no uvidíme. To nebylo dobrý. To jsou ty poslední. Tak to koupíme to, nebo to nekoupíme? Korva, to by nebyl rok, aby jsme to nekoupili. Dobrý. Konec! Jo. No, teď to necháme a pak to vyzvedneme. Ne, oni mají tu světlici. Ty piče, dobrá mlha, hoši. Krabici tuhle beru. Jo. Kurva, letos to bylo hustý. Konečně něco dobrýho, ty vole. No. Nice and easy. Tak co? Dobrý kompakt dvousetranný, ne? Ale pojď od toho s tou hlavou, ty vole. Ty vole, znáš ty vidláky, oni mají vždycky štěstí.
Srpne na to, vole, říkal to pochodíme. Já jsem aspoň otočil, ten má... Jasný, Tam do jasný. pole, jo. Já to taky, já jsem to Spiderovi otáčel. Tak co, bylo to dobrý? Ty, ale myslím, že to bylo moc dobrý. Piu, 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 piu. Udělali jsme vám romantickou mlhu. Vypni mi to. Bro. Cože? No, je to.